Dámy a pánové, Fortnite nám oficiálně potvrdil, kdy začne Season 2. Podíváme se na všechny teasery, které nám dneska přišly. Dokud je video až do konce, díky moc, jestli jste nový teaser, necháte odběr. Budu vás informovat o dalších novinkách, ale pojďme na to. První, co nám dneska hodil v 16.00, tak oficiálně první teaser, kde můžeme vidět právě Lizarda, což je právě z příběhových questů od Cyphera. Takže to je první pohled na něj, můžeme tam vidět skin, typu, že to bude nějaký bonusový edit style. Máme tam i asi pickaxy možná. Ty jeho dva meče. V pozadí můžeme vidět futuristicko-tokijské téma a jak jsem říkal, Fortnite nám oficiálně potvrdil, že nová season začne 10.3.2023, což tím pádem by s největší pravděpodobností měl být pátek. Já vás budu informovat o dalších novinkách, ale pojďme se podívat na zbytek novinek. A to nekončíme, máme tady líknutou obrázek nový motorky. Tohle je zadní část a tady teď můžete vidět přední čas, konečně Fortnite, to hype, vypadá to opravdu jak futuristická motorka. Typu, že budou asi jezdit rychlejc, jak normálně, tady ty motorky. A ještě jedna část, jak jsme si ukazovali pickaxe a skin, tak ještě máme právě takovejhle baťoch, což bude od toho Lizarda. Ještě abych nezapomněl, tak na Instagramu nám dali taky trošku podobný teaser, máme tady zase taky pozadí Tokio, futuristické téma, ale byl tam ještě jeden, a to je teda, ne toto, ale to je asi s největší pravděpodobností spray, který byl v Battle Passu. Můžeme tam vidět právě toho Lizarda. V dole pod ním můžeme vidět budovy nového tilteru, futuristického tilteru a plus ještě text. Myslím si, že zítra v 16.00 bude další teaser. Doražte na stream, ve středu začínáme až do večera, ve čtvrtek pojedeme dlouho, než zapnou Fortnite, budeme rozdávat Battle Passy a v pátek ráno teda by měla začít Season 2. Máme tady další líky ohledně Battle Passu. Fleming School Guy, kterého můžete vidět nalevo, tak by měl být za Tier 1. A naopak, ta levá ženská postava by měl být Tier 100. Což upřímně, když se na ty skiny podíváš, tak si myslím, že bys to řekl naopak, že ten chlap bude level 100 skin a ženská bude třeba level 1. Ale kdo se těšíte právě na tenhle ten skin, což za mě se mi nejvíc líbí, tenhle ten mužská verze, tak bude na týru 1. Ale víme, že bude mít víc stylů, takže ta základní verze asi bude na levelu 1 a pak třeba na druhý, třetí stránce bude jeho třetí, teda druhý nebo třetí styl. Záleží, kolik těch stylů bude mít. Pak, jak jsem říkal, bude tam ta ženská verze, což taky na devátý stránce by mohla být její odemknutí a úplně poslední bude ten její finální fáze. Ale máme další ještě informace o dalších skinech. Máme tady taky další skin a to je 3D Glasses Girl, neví zatím, jak se bude jmenovat, a ta by měla být dostupná na čtvrtý stránce, takže je možný, že tenhle ten skin bude jako druhý v pořadí v Battle Passu, nebo možná třetí něco, jako byl v tajtý sezóně Doom. A pak máme ještě další informaci ohledně Cosmic Ninja skinu. Taky zatím není potvrzeno, jestli to na 100% bude Cosmic Ninja skin, ale jak ji můžete vidět, tak ta by měla být na stránce 8, což by teda byl předposlední skin v tomhletom Battle Passu. Za mě ta Cosmic Ninja skin, ten vypadá superově, doufám, že bude mít více barev a samozřejmě Secret skin už je potvrzená spolupráce s Attack on Titan. Taky kdo jste neviděl včerejší videjko, tak se nám odhalili dva plakáty, což je i ve hře jako Cypher Quest. První tam máme budovu, která podle Hypexe by měla být lokace, která by měla být pojmenovaná Mega City. Už jsme si to říkali, měla by to být jedna z největších lokací v historii Fortniteu, mělo by to být právě Mega City, který bude rozdělený ještě na lokaci jakoby A, B, C a plus ještě Store, takže takové větší, dá se říct, Tilted Towers. Pak jsme tam měli druhý plakát, kde byl právě text a pak jsme ještě dostali v závěru dne, jsme dostali právě líknutý autobus background pro Nintendo, což nám taky tematicky právě naznačuje futuristickou tématiku a teď se pojďme podívat na novinky přímo do hry. Takže máme taky konečně změnu s portálem, jak víte, včera byl ještě takovej červený a dneska ráno vybouchnul. Ale není to všechno, co se stalo samozřejmě, takže můžete teď vidět, portál je zničený. Ale když se kouknete na oblohu, tak to vytvořilo obrovskou prasklinu, což je finální fáze tohodle mini eventu, můžeme to tak nazývat. Takže jak můžete vidět, vypadá to teď aktuálně takhle. Je to zničený, můžete dát full damage? Nebo damage? Je to oheň? Není. Takový zvuky jsou slyšet, ale ta prasklina na obloze. Mimochodem zjistil jsem, že ta prasklina je velká, skoro stejně jako celý ostrov, jo? Takováhle ještě zajímavost.
a bude to určitě souviset právě se Season 2 cinematikem, s trailerem, co přijde právě z tohohle portálu. Ale pojďme se pojat ještě na další věci. Když tak budu rád, když dorazíte právě už zítra večer na stream, nebo ve čtvrtek ráno budeme hrát customky, budeme si hlavně ukazovat líky ohledně Season 2, budeme rozdát nějaký battle passy, gifty, ale pojďme se ještě v závěru videjka podívat na luxusní koncept, který jsem nechtěl vynechat, a to je, jak by mohla Season 2 vypadat. Je to už ještě dělaný předtím, než se to potvrdilo, jak sezona bude vypadat, ale je to koncept právě spojený s Kangem, vyšel nám Quantum Mania novej Ant-Man, a takhle by jednou třeba mohla Fortnite mapa i vypadat, kdyby to nebyla například spolupráce. Budou tady všechny nové skiny, je to fakt luxusní koncept, proto vám ho chci ukázat. Máme tam právě 4 spolupráce s Marvelem a další skiny z Fortniteu. Zde můžete vidět mapu, což za mě tohle by bylo luxusní, kdyby jsme třeba v budoucnu dostali něco, jako bylo právě Tony Stark lokace, Stark Industries, zase něco podobného, že by na mapu spadl v obrovský kus. Něco, jak to teď můžeš vidět, máme tady spoustu nových lokací. Tady ta lokace by třeba i konkrétně seděla s tou tématikou, podle mě futuristický to je. A předtím tam byla lokace právě spojená trochu s tím Tokio tématikou. A jo, víme, že bude 6 nových lokací, takže bude to hodně šílená season. Doražte zítra už na stream, bude to velký. Máme tady Neon Network koncept mapy. Samozřejmě vidíme, že by tady zmizely nějaký 3 lokace, jestli jsem dobře viděl, což by dávalo smysl, kdyby to přímo nahodili do středu. Dokonce myslím, že snad 4. Tady by chyběla jedna, pak by chyběl Anvil Square, Citadela a myslím, že ještě nahoře ta zimní lokace. Jo? Ale víme, 6 lokací přibude, takže to bude rázem ještě větší, možná o trochu mapa, nebo víc lokací přibude. Uvidíme, jak to mají v plánu. Tady ještě pyramida. Tyhle pyramidy jsme ještě oficiálně žádnou jako lokaci nedostali do Fortniteu, snad se toho jednou dočkáme. A máme tady Battle Pass, co teď můžeš vidět, vypadá luxusně. 4 Marvel spolupráce, dokonce 5, ještě tam je Spider-Man. Nakonec jsme teda nedostali filmovýho Ant-Mana, což je docela škoda, doufám, že dostaneme v budoucnu i Kanga. Teď tady můžeš vidět všechny skiny, tohle myslím, že je originální skin od Fortniteu, když tak novej Ant-Man. Upřímně tenhle ten vypadá líp jak ten, který je ve Fortniteu, Wasp. Což je škoda, jsme je nedostali. Takže Wasp, pak tady myslím, že je Cassie. Yes. Která možná v budoucnu s nějakým filmem teoreticky by mohla přijít. Máme tady novýho Scientista, jsem zvědavý, jestli se sedmička vrátí do příběhu. Doufám, že je uvidíme, aspoň v traileru nějak. Pak tady je Foundation, Foundation Jonesy, který by se jmenoval The Legend. Pak tady máme Miles Morales, ten podle mě přijde do Fortniteu s filmem v sezóně 3 a Kang. Kanga doufám, že do Fortniteu přidají buď do Battle Passu nebo do shopu s Avengers. Tady máme mimochodem i videjko, takovej menší upoutávka, zbraně. Jo, pivové částice, koukám, jestli se nemýlím, další zbraně, vrátil by se Chuck, Rift to go, wow. Máme tady augmenty, 14 nových augmentů, koncept. Je potvrzeno, že do hry v sezóně 2 přijde 15 nových augmentů. Schválně mi napište do komentáře, jaký augment byste třeba chtěli. Slyšel jsem třeba teorii, že by mohli udělat double pumpu přes augmenty. Ono přes ty augmenty by teoreticky šlo vytvořit úplně snad všechno. Nebo cokoliv, co tě napadne. Takže tak, hele, snad se vám tohle videjko líbilo. Jak jsem říkal, Season 2 začíná už právě za den, za dva. Budu to streamovat do té doby, než se Fortnite zapne. Doražte na stream, těším se na vás. A jo, my se uvidíme, když tak u dalšího ještě informačního videjka ohledně Season 2. Zatím ahoj.